Kvalifikace mistrovství Evropy 2008 je rozhodnuta. Češi postupují, Slováci vypadávají. Na Letné jde ale v předposledním vystoupení ve skupině na podzim 2007 o velkou prestiž. K důstojným oslavám výročí 17. listopadu zavelí jako první Zdeněk Grigera. Čtvrt hodiny před koncem se trefuje střídající Marek Kulič. Michal Kadlec, sice klasickým vlastencem, pomáhá hostům ke kontaktnímu gólu, ale Tomáš Rosický v zápětí zvyšuje na konečných 3-1. Tak určitě po rozdělení Česka-Slovenska to určitě i veřejnost vnímala, že je to určitě velice specifický zápas a bylo to takové národní derby, jak bych to porovnával s nějakým ligovým utkáním. Takže si myslím, že je to hodně specifický zápas a hodně motivovaný. A zvládli jsme to a byli jsme spokojeni, že se nám to podařilo, i když jsme měli postup zajištěný. Bylo jenom dobře, že za trenéra Bricknera jsme nechtěli ani rozhodnuté zápasy prohrávat a i přípravné zápasy jsme chtěli vždycky vyhrát. Tak hlavní síla byla asi v tom, že většina kluků, co hrála v zahraničí ve velkých klubech, tak hráli i o víkendech velké zápasy, jak v lize, tak i přes týden v těch evropských pohárech nebo v lize mistrů, a to bylo nezaplatitelné pro ty hráče, co reprezentovali v té době. Po závěrečném hvizdu sledují diváci na Letné slavnostní ohňostroj a Karel Brickner dostává od hráčů hobla. Úspěšný trenér zvládá i třetí kvalifikaci v řadě. Zůstane to jako velká vzpomínka z té fotbalové kariéry a ohňostroj a trenér si asi zasloužil, že nás tak dobře postavil a vedl v té době, kdy byl trenérem, takže si myslím, že ty emoce byly velké a mužstvo tak určitě na postup reagovalo. Tak určitě každý postup na takové velké odvětví, jako je mistrovství Evropy, jsme zažili s Karlem Bricknerem taky na Letné postupem na mistrovství světa, takže určitě ten zážitek je nezapomenutelný a určitě zůstane hodně dlouho, hluboko jako na duši a je to velice příjemná vzpomínka z mé fotbalové kariéry v reprezentaci.